Zdravím, dneska tady máme další čepel na zkoušku, hotová, udělaná, čepel je leptaná chloridu, pomalovaná lihovou fixou a ručka zebráno, mám takový pocit, že venge a příložky jsou musazné. Tak se podíváme, jak obstojí proti plastové flašce s vodou. Takže klasickou flašku plastovou, tu měkčí na limonády, to vzalo úplně nádherně, bez nějakých problémů. Tu silnější od těch limonád Relax, tam už to bylo trošku horší a uvidíme, jak jsme na tom. Stále krásně holí.